3, 2, 1, teď. Podle vzhledu bych typoval, že by to mohl být Adam Polášek. Je takový housatý. Tak nevím, Michal Vondrka třeba. Jo, Michal Řepík. Jedno. Pavel Francouz. Ne. Tak dám ještě jednu nápovědu. Já zkusím, je to Honza Kovář. Jo. Tři, dva, jedna, teď. Já nevím. Já by to povědomí. Lukáš Radil. Super. Podle čeho? Podle vlasů. Super. To jsem ale typnul. No rovná. Tři, dva, jedna, teď. Jo, tak teď. Zbýnek Michálek? Ne. Dominik Furk. Podle čeho? Podle obyče? Ne, tak je to němu podobný dal. Oči, všechno. Mě zmátli ty rezový vlasy, mě zmátli. 3, 2, 1, teď. Ustávající uši. To je, zkusím bez zubu, jestli to tak je, tak... Nesty? Právně, super. Asi byste se měl přát si nějaký soutěž? To je jedna. Akorát ty fousy mi tam trošku nehrály. Koukej, taky jdeš, jo? No, 6 nebo něco. 6, no. To je ten duel. Jo, to je duel. Viděli, 3, 2, 1, teď. Martin nerad. Proč? Tak to byl vím, jak... Jako napadně jako první, když jsem se podíval na to podobiznu. 3, 2, 1, teď. Tak to teda. A vy víte, kdo to je, jo? My jsme si tam přečetli. Jo, takhle. A je tady ten týmu. No já ještě zkusím, jo? Tak jo. Michal Vondrka. Ty mu nakládáš teda. Ale já mám nápovědu. Už tady na tabuli byl. Honza Kovář. Jako typoval bych, že asi bude tluští, tak když to bude taková obrovská hlava. 3, 2, 1, teď. Jardu Jagra. Tak to řeknu úplně. Robert Lang. Můžu nápovědu nějakou? Jo, už vím. Kuba Voráček. Voda se bych měl poznat. 3, 2, 1, teď. Tady taky byl jedno. Nestej. Dominik Fur. Ale to vůbec dobře. On byl taky jednoznačný vítězství. Na dva chlapci.